Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího pohledu na Hru Factorio a dneska se budou... vy jste to uhodli, oni se dneska budou dít věci. Máme tady několik věcí, které dneska budeme dělat, neustále na mě útočí brouci, kteří si tady postavili bejsku, což není úplně optimální. Chodí tady na mě konstantní útoky, za chvíličku mi dojdu náboje, to bude takové smutné, až se to stane, nicméně doufám, že to bude ještě v pohodě. Nicméně dneska se pokusíme udělat si trošičku lepší obranu, vyzkoumat si černé lahvičky, které jsou na technologie týkající se války, smrti a tak dále. A ve finále uděláme ještě pár takových drobných změn v naší base. Já bych upřímně řečeno moc rád udělal tu věc, že odpojíme tady tuhle část, protože tahle část dělá co? Bordel. Dělá to strašně znečištění, 27,69, jak už to víte. A samozřejmě bohužel teďka je to taková situace, že my to ještě potřebujeme. Co znamená, aby jsem já mohl vypnout tady tyhle panely, tak já potřebuju, aby jsme měli prostě, nebo respektive, aby jsem mohl vypnout tady tyhle boilery, tak potřebuju více panelů. A to snad nějakým způsobem půjde. Budeme potřebovat udělat pár dalších věcí, ale dámy a pánové, my se toho nebojíme. Trošičku jsem učesal naši základnu, já rád češu, česání je zábava. Víceméně jsem tady postavil více roboportů, základny, které nefungovaly úplně dobře, jsem rozšířil, ty, které fungovaly až příliš dobře, jsem skrouhnul a většinu beden, které tady teďka aktuálně máme, jsou žluté, aby mi mohli roboti poskytovat to, co já vlastně potřebuji. Aktuálně nevyrábíme zase takové množství modrých lahviček, ale to je tak trošku záměrně, protože jsem tady udělal trošičku rozšíření jedné základny a pak tam zase chybělo tohle. Nicméně teďka máme poměrně hezké úložiště, to mělo být de facto plné. Já myslím, že tady to nebudem to nějakým způsobem komplikovat, uděláme to takhle. Takže, co budeme dneska dělat? No dneska budeme stavit ve velkém, protože chceme odpojit tu dolní část. Takže, co budeme potřebovat na odpojení dolní části? Já počkám, až ty roboti přijdou, jo, protože oni mi nesou kolečka, oni by se tady tam táhli až jak smrad. Co budeme potřebovat? V první řadě uděláme jednu věc a to je, že postavíme si jednu něco, na co se úplně těšil snad nejvíc. A to je víceméně pomocí betonu základna. To znamená, pokud já se budu pohybovat, tak si všimnete, že se pohybuju určitou rychlostí, já vím, že se nějak rozšíří, no to je jedno. Že se budu pohybovat určitou rychlostí, pokud tady postavím betonový segment, tak si všimněte, jak se po tom betonu pohybuju rychleji. Mnohem rychleji, což je strašně, strašně užitečné. Takže co si uděláme? Uděláme si pláneček z tady těchhle kostiček. Ano, tohle bude betonový základ. Tak, ideál, já jsem to odškrtl, ne, neodškrtl. Tak, dobrý, zvládl jsem to. Ne, tak co to tady bylo, takové úplně zmražení mozku. Tak, teď to máme. No a teďka, co já můžu udělat, já si přepnu do mapového režimu a řeknu dronům, ať udělají tady betonový základ. A všichni stavební droni, a teďka schválně nebudu dělat velkou plochu, jo. Všichni stavební droni vezmou ten beton, který jsme si tady dělali, a budou stavět, jak draci. Všimněte si, jak oni tady staví. Jako četa. To mě tak strašně baví sledovat tady tahle záležitost. Nicméně, to máme hotovo, oni tady budou stavět. Já tady mám poměrně dost toho betonu, ale definitivně ne dost na celou základnu. Nicméně, my se tady teďka budeme pohybovat o trošku rychleji, takže usnadnění práce. V momentě, kdy naši droni budou ready, tak je zaměstnáme znova, protože tady máme ještě pár věcí. Jak vidíte, z ocelí to není úplně dobré, já bych tady chtěl stavět stožáry a tak dále, ale prostě nemůžu, protože tady prostě to není úplně ideální. Takže uděláme další věc a to je, já jsem tady udělal steel, rozšíření ocely a prakticky to napojíme jenom na tady tenhle segment, kdy by to mělo fungovat. Ne, počkej, tady je o jedno navíc něco, tady něco nemá být, takže tohle odstraníme. Tohle odstraníme a teďka by to mělo fungovat a jde o to, že tady tohle je expanze na naši ocelovou část, kdy prakticky naši droni budou velmi snadno, no asi si to umíte představit, expandovat. Oni tady ještě tady by měli dosáhnout, ano, mě ještě tady dosáhnou a postaví nám tady část, která nám bude pomáhat dělat lepší základnu v rámci ocely, protože ocely je vždycky málo, to je strašný, jak málo ocely. Tak, já to budu chviličku sledovat, protože to mě dojistí. To mě úplně baví, jak oni to dělají za mě, to je krása, takové otroctví. No ale to nám určitě způsobí to, že nebudeme mít dostatek jednotlivých částí, protože tady tohle sice těží krásně, ale nebudeme mít dostatek železa. Jsem s tím celkem jistý, takže to možná, ale necháme to běžet, uvidíme, jak to bude vypadat, pokud to opravdu nestihne, tak to bude trošku smutné, ale holce s ním prostě bude muset počítat. Tak, to by jsme měli. To je teda jedna část. No a teďka víme, že. A jak to tady hezky postavili, podívejte se na ně. Víme teda jedna část, což znamená, že my nemáme dostatek. Za A, úložiště máme poměrně velké, tady tuhle část, ale budeme potřebovat ještě nějakou tu další část, což v tomhle případě to bude další solární panelová část. Tady tenhle nesmysl, což znamená, já když tady otevřu tady tenhle plán, tak by se nám tady ještě měla vejít jedna, já vždycky odcházím z té range, oni si ty droni země musí být úplně na prášky. Tady by se nám to vyšlo, ale je to ještě kousek mimo,
Což mě trošku trápí, tak to nevadí, dáme to spíš naopak sem. Já vím, že tím trošku zaplácnu měď, ale tu úplně za stolik potřebovat tenhle moment nebudeme. Tak a tady postavím ještě jednu, jenomže potřebuji tady vytěžit tohle, já to udělám ručně, ale by to šlo udělat pomocí těch dronů, jo. Ale upřímně řečeno, pomocí těch dronů by to trvalo příliš dlouho. Tak a rozšíříme tady naši solární farmu. Tak a budeme mít to nějakým hezkým způsobem. Oni to tady začnou stavět, budeme mít více solárních panelů a mnohem efektivnější základnu, která bude nejenom skladovat trošičku té elektřiny, ale zároveň bude i produkovat, což je naprosto ideální a uvidíme, jestli nám to bude stačit. Protože jak říkám, já bych se moc rád zatnul tipec tady tomuhle. To znamená, já tady tuhle odpojím a teď to napájí jenom vlastně ty dvě. Když počkej, tak aby to bylo úplně ideální, kdyby jsem to úplně odřízl. To znamená, že já když odříznu tyhle dvě, tak nepojede měď. Ale měď jede, jak to? Jak to, že jede měď, co to je? To je skandál, nevadí, propojíme měď takhle. Teďka měď napojená jenom na tuhle část, tohle potom můžeme rozbít. A jo, ona měď jede z baterek, což taky není úplně ideální. A vypadá to, že tady jsme propojeni, to znamená, já tady švihnu jenom takhle jeden stožár, aby se to propojilo a bylo to OK. To znamená, co teďka dělají tyhle boilery, napájí jenom tohle uhlí, které by de facto ani nemělo být potřeba nějakým způsobem velkým. Produkovat, takže měli bychom mít na tom dobře. Tady potřebujeme toho betonu ještě mnohem více, takže necháme to takhle fungovat. A máme teda další část hotovou, což znamená, že další solární farma je ready, což je naprosto fantastické, pořád na nás budou útočit, ale my se teďka budeme soustředit na jiné věci. Takže, co budeme potřebovat na černé lahvičky? Černé lahvičky jsou poměrně zajímavé v tom, že vyžadují spoustu vojenských záležitostí. Takže, černé lahvičky, kde pak jste holky? Tady. Budeme vojenský vědecký balíček. Potřebujeme jeden zásobník s půdoraznými náboji, což je červené, ne žluté, pozor, jeden granát a jednu kulometnou věž. Co potřebujeme na kulometnou věž? Na kulometnou věž potřebujeme železný plát, měděný plát a ozubené kolečko. OK, jak vidíte, tohle bude trošku složitější a já bych to za normálních okolností nejspíš udělal tak, že to napojím jednoduše, prostě ručně to nasolím do toho a bude. Jenomže asi to takhle dělat nebudu, ne asi, celkem určitě to takhle dělat nebudu, protože to není to, co já chci. Já budu potřebovat spoustu těch červených hlaviček. Já jsem tady vykraftil tohle. Spoustu černých lahviček, protože ty černé lahvičky se ve finále používají i na výzkumy v rámci třeba, pokud se nepotřebuje, je to nějaký dělostřelectvo. Potřebuje 2000, no to je prostě takhle. Tam se sice dostaneme až za nějakou dobu, ale budeme to definitivně potřebovat. Tady se útočí zrovna. No, jak vidíte, není to úplně ideální. Nicméně, dobrá zpráva je, že v momentě, kdy se to tady takhle přijde vlna, tak okamžitě přiletí droni a začnou okamžitě opravovat. Opraví to celé a já tam ani nemusím chodit, což je fajn. Nicméně tady hnízdo je fakt blízko. Tady, jak už vidíte, tady to je... No, hodně blízko. To je jedno. Jak to teda vypadá přes noc, když jsme Jop, vypadá to dobře. Zdá se, že se nám to nestihlo úplně vykapacitátorovat. To nám ale vůbec nevadí, protože se na to jsme... Ne, že připraveni, ale jako... Počítám s tím trošku. My si uděláme nový plán, což znamená, vytvoříme si jeden plán a vytvoříme si tady tuhle záležitost. A tohle bude batera, tak tohle je síť baterek, které my teďka můžeme tady napojit a vytvořit další, oni tam ti droni dokonce i došáhnou, to znamená, jenom tady zbořím jeden tenhle nesmysl, který tady takhle hloupě stojí, tak a švihneme tady tuhle baterii, nesmysl, přímo sem, a oni ti droni pracovní přiletí a prakticky to postaví, protože baterek bychom měli mít relativně dost, to znamená, pokud nemáme dostatek baterek, tak teď už bychom měli. Rozvodna je na místě a teďka by mělo přiletět tak 3000 dronů. A už letí, podívejte se na ně, jak letí. Já vím, že teďka nevidíte, ale... Dívejte se na to. To je symfonie tady tohle. Symfonie, já jsem tak rád, že to nemusím dělat ručně. Když musíme tyhle baterky se přes den budou nabíjet, což znamená, na to bude stačit na to, aby jsme se vyvarovali tomu, aby jsme potřebovali vůbec tady tuhle záležitost, protože pořád to dělá velké znečištění a to mě trápí. Zároveň to, aha, to potřebuje napájet ten port tady. To nevadí, to teďka budeme předělat. Dobrý, já myslím, že je na čase tady udělat jednu věc, kterou jsem chtěl udělat už opravdu dlouho, a to je, že tohle absolutně rozeberu. Rozeberte všecko, ne ty turety, tohle hlavně rozeberte, a to nám sníží tady celkovou produkci toho znečištění neuvěřitelným způsobem. To znamená, že tady to bude najednou úplně veselá zóna, kde budou driády skákat a druidi růst. Nebo případně cokoliv jiného. Takže tohle bychom měli teda hotové, máme teda... Tuhle část oddělanou, samozřejmě nepřátelé tady ještě budou neustále přicházet, protože pořád tady cítíte smrad a já jim víceméně foukám do domu, což jim úplně nedělá radost, takže já tam ještě budu potřebovat dodat nějaké náboje, ale my víme, že budeme potřebovat uhlí na výrobu granátů, takže když se podíváme na granáty, potřebujeme železné pláty a uhlí. Bohužel železných plátů je teda drasticky málo,
Nebo málo. Pořád jich není úplně tolik, kolik bych si úplně představoval. Nejspíš uděláme potom to, že se půjdeme projet a najdeme si nějaké místečko, to opevníme a tam prostě budeme dovážet další pláty. Hold, jiná možnost asi nebude. Nicméně v tomhle případě za stolik těch železných plátů navíc nemáme, aby jsme je mohli nějakým způsobem odbočit, jo. Ale zdá se, že to prostě nebude jiná možnost. Takže, co my teďka uděláme, je uděláme velmi jednoduchou výrobnu granátů. Že bychom tady udělali odbočku, hele, já to jinak nevidím prostě. Tady budeme muset udělat odbočku, což je trošku takové hloupé, jo, protože dělit ještě ty pláty na větší není úplně nejrozumější věc, kterou tady dneska udělám, jo, ale zdá se mi, že to asi nebude ten nejhorší nápad v tomhle směru. Počkej, ty pláty musí jít vlastně až sem, protože odsud si to bere ještě ten horní a teprve teďka já tady můžu dát rozdělovač, který musí být rychlý. Zase se mi to vyplo, to je v pohodě. To je v pohodě, to si nevšimejte. A teďka tady bude taková divná smyčka. Já vím, že to vypadá na první pole trošku prazvláštně, co tady teďka stavím, jo, ale bude to fungovat. Tak, nefunguje základna, tada, tělo. Tak co? Jak to vypadá, počkej, jak to vypadá? Nenabila se nám baterka? Ono se zdá, že baterka asi úplně jako nedobila se. Že bychom potřebovali ještě více baterky, ale to už je trošku. Ježišmarja, co to tady je? Hej, ti somráci, podívejte se na to, byl další nepříjemný útok. No to bude muset vyřešit a to bude muset vyřešit rychle. Že tady se mi to přestává líbit. Tady se mi to opravdu přestává líbit a jim začínají docházet náboje a to nebude úplně sranda, že jim dojdou ty náboje. Já jim tady takhle. Já mám dost nábojů, jo, ale. Uděláme to následovně. Prostě rozšíříme. Prostě musíme opravdu bez srandy tentokrát už doopravdy rozšířit naši pole působnosti v rámci solárních panelů, jinak nám to nás to bude teda hodně bolet. A to velmi brzy. Ale to nevadí. A zase další útok, to jsou ale agresivnější a agresivnější útoky. Za chvilku to přestane být legrace. A nebo naopak to začne být legrace. V tom případě, proč nevyrábíme solární panely? No jo, my je vyrábíme, ale my vyrábíme takhle pomalu. Rozumím, hro, píšu si. Je pomalu, ale jistě vybudeme více. Možná bychom se mohli vrhnout na uran. Já jsem nad tím taky přemýšlel, jo, ale uran, upřímně řečeno, žere, kde máme ten uran? A jsem tady. To má jaderná energie, potřebuje 1000 lahviček, jo. Pak to už je trošku v pohodě, ale zase jsem si říkal, že tady na mapě nevidím žádný uran, takže zatím to takhle necháme. OK, tady uděláme výrobnu granátů, což znamená úplně základní budova, ve které prakticky se budou zpracovávat dva materiály v jeden. Uděláme to navíc takhle, aby to, já myslím, že to bude stačit, aby to zásobovala jedna továrna. Respektive továrna, nemyslím továrna, myslím a... Myslím sběrač, tak, nelíbí se mi, jak to mám takové roztahané, jo, nebudeme si nalhávat, nelíbí se mi to, nemám z toho úplně dobrý pocit, ale hol, to je taková věc, kterou se budeme teďka muset smířit, ještě jednou tu položím blbě, vole, tak odcházím od počítače, tak a vyrábí tady granáty, panáčku, a to by snad mělo být, OK, uvidíme, jak dlouho to trvá, než se vyrobí jeden granát, a tohle a uhlí, případně největší nouze, já to prostě otočím takhle a budu se tady dělat dvě, a to by mělo být v pohodě, tyhle zatím teda vůbec nemusí fungovat. Protože pořád mají poměrně velké znečištění a já když to tady majznu, tak máme, proč to já dělám ručně, vysvětlíte mi to někdo? Proč já to dělám ručně? Tak a to by teda mělo fungovat s tím, že uvidíme jak tohle bude vypadat, jestli to stihne vyrábět ty granáty, no granáty to bude vyrábět, jo, to bude vyrábět, ale otázka zní, jestli to bude vyrábět dobře. Fajn, to bychom teda měli, granáty vyrábíme, navíc taky nějakým ultra velkým způsobem nezatížíme pásovou sekvenci, protože ty pásy samozřejmě mi budou pláty. Budou samozřejmě chybět, ale zas až tolik jich tady dole nespotřebovávám. Uvidíme, jestli to budu muset rozšířit, pak to bude problém. Ale to je problém budoucího steraka. Jo, a jak hází se granáty, to chcete vidět, tak jako není problém. Čekej, já tady kde mám ty granáty. Jde třeba sem. No, tak to bylo úplně MVP play of the game. Můžete to hodit i do velké dálky a dává to, počkej, můžu to. Dá to i poměrně velký damage, jak vidíte. Nicméně, možná bych to neměl dělat do svých vlastních budov. Ale jestli přijdou nepřátelé, tak je možná trošku zprasíme. Tak, máme granáty. Teďka potřebujeme zásobníky s průraznými náboji. To nebude problém, protože na to potřebujeme měď a na to potřebujeme ocel. A tohle všecko tady už prakticky máme, jenom trošku někde jinde. Takže my teďka vezmeme zásobníky, které jsou tady a já přemýšlím, že to trošku celé posunu. Plus minus nějak takhle a bude to mít hezky uspůsobené, abychom tohle mohli napojit zpátky a ta továrna fungovala a zároveň pomocí tohle vyrábět ty velké náboje. To znamená, opět si vyrobíme pár továren, abych si měl vyrobit pár do rezervy, no to je jedno. Nicméně tady máme výrobnu na lehké náboje, ty v tenhle moment nebudu potřebovat, to znamená, já to vezmu a půjdu to hádám nasolit později tam dolů. Je to tam ještě v klidu, že jo? Stojí to tam ještě. Uvidíme na jak dlouho. A z tady téhle továrny, která vyrábí jednoduché náboje, půjdeme rovnou vyrábět druhé náboje. Opět se podíváme, jak to vlastně bude vypadat, protože je velmi možné, že to bude potřebovat vícero těchto továren. To znamená, když tady plásnu takhle nabíračku,
Tak, hnedka uvidíme, asi jsme došla energie na takte, ale hodně blbý teďka, ale jsme ekologičtí, jo. Hádám, že tím, že jsme to vypnuli, děláme mnohem menší stopu, už nesaháme tady a hodně se to zkrátilo, znamená, jsme mnohem více ekologičtí, ale bez energie, no to je skvělý tohleto. Dobrý, tohle by mělo na nějakou chvilku zase fungovat, což je absolutně přesně to, co já potřebuju. Já tady jen tomu trošku pomůžu, protože já jsem tomu ukradl dost, dost záležitostí, takže... Tady teďka, a proč ty to nenabíráš? Proč to nikdo nevybírá? Protože to nikdo nevybírá. Chytrej chlapec, chytrej. Takže já tady jenom vytvořím takovouhle provizorní bednu, aby jsme tady mohli na chviličku ukládat tyhle věci a máme hotovo. Dobrý, další část máme. Všecko dobrý, dámy a pánové, všecko dobrý. Takže vyrábíme granáty a vyrábíme i těžké náboje. Těžké náboje nám hlavně hodně pomůžou, protože dávají, a teďka úplně nevím, abych nekecal, jo. Tady tohle dává poškození 8 a tady tohle dává poškození, možná tady možná teoreticky měl poškození 5, což znamená dává to o nějakých, kolik to je. Trošku navíc. Takže v tomhle směru máme hotovo a teďka potřebujeme poslední věc a to jsou právě tady kulometné věže. A na ty potřebujeme železné pláty, měděné pláty, cool, ty už máme prakticky u sebe a kolečka, ty jsou tady nahoře. Otázka zní, kolik toho zase budeme potřebovat, ale upřímně řečeno, kdybychom tady tu továrnu nepostavili někde tady, jo, tak mrháme prakticky úplně všechno. Takže v ten moment máme produktivitu těžby, dobrý, já ještě tady teďka zvolím postavení. Co si zvolíme? Bojuj, no a laserové věže, to je něco, co by mi teda vážně nevadilo. Protože ty jsou silné jako prase, ty jsou jakože rychlost střelby 3 za vteřinu a poškození 20, laser jo. A to znamená, že oni většinou rozkrají koukoliv, kdo se vám postaví do cesty. Takže co uděláme, zasypeme tady tuhle díru, to se udělá velmi jednoduše, potřebujeme trošku kamene, tohle nám stačit nebude, i když možná bude, uvidíme, zkoušíme. Nebude to stačit, dobrý, nevadí, takže já si ještě skočím tady nahoru pro kámen, kterého by tu mělo být poměrně dost. Tady došlo uhlí, a já nemám zase žádné u sebe uhlí. Jako mohl bych to předělat, ale mě se nechce. Takže místo toho udělám to, že to prostě budu ignorovat, kolik tady máme, ale já bych to měl udělat. Prčic. A to je fuk, to je problém budoucího staráka, to nebudu teďka řešit. To udělá někdo jiný. A teďka se podíváme přímo sem, zasypeme tady tuhle jámolovou a máme vystaráno, de facto, nebo ne? Nemám vystaráno, potřebuji ještě trošku kamene, sakra! Jsem si vědomil, že laserové věže asi nebudu zkoumat, když máme teďka, když ještě nemáme černé lahvičky, že jo? Ale už se k ním blížíme, už se k ním teda hodně blížíme. Třeba ještě jeden, výborně. A teďka tohle zaděláme. Zároveň bychom měli mít poměrně dost i toho nového betonu, což znamená, že když se mrkneme do té bedny, tady toho mělo být, no vidíte, to je celkem dost. A teďka, když zaděláme tady tu poslední jámu, tak můžeme vytáhnout naši betonový základ a trošku to tady, ještě tady bude chybět, no to je jedno. Švihneme tady, uděláme si tady nějakou betonáž. Ať se nám to tady zase trošku rozšíří, ale zároveň ať nevytížíme ty drony až příliš mnoho. Tady se nám zároveň těží staví droni, což znamená, tohle by měly být logističtí droni, logističtí roboti, tak je tady pošleme a dále je tady nevyrábíme, protože došla ocel. Já to zatím nebudu produkovat, protože ty ocely teďka úplně to nedochází tam, kam já potřebuju. Takže to tady takhle necháme a bude. Jak to vypadá? Tohle vypadá dobře, tohle vypadá taky dobře, tady se pohybujeme rychle, tohle zasypeme. Jámu lvovou a zastavíme, výborně, a teďka už tady postavíme teda tu továrnu. Bohužel ukrást kolečka ze zhora by byl vážně husarský kousek, protože tam je to takové, to by bylo hodně komplikované. Co já místo toho zkusím, uděláme tady prostě další továrnu, do které se to bude ládovat. Co znamená, odsud se budu brát kolečka, čekaj, uděláme to trošku dál. Odsud se budu brát kolečka, budu to sypat sem, odsud se budu brát pásy, odsud se budu brát tohle a máme prakticky hotovou továrnu na zbraně, jenom, respektive na zbraně, na turety a jenom musíme udělat jednu věc a to je zapojit tady kabeláž, aby se nám to celé zaplo. Dělo. Ty tady vyrábějí kolečka. Kolečka se vyrábí relativně rychle, takže bych si myslím, že tady nebude problém se zásobováním. Uvidíme. Ale neměl by. To bude podle mě mnohem déle trvat, než se postaví tady tenhle turret. Kolik to stojí? 10 koleček? No, to se stihne naládovat poměrně hezky. Tady akorát zase opět vytvoříme poměrně hezkou spotřebu právě železných plátů, které budu muset předělat, ale to udělám za videem, za kamerou. A tady máme de facto dámstvo a panstvo hotovo. Vypadá to, že máme opravdu hotovo, což znamená, že máme výrobnu. Máme výrobnu těhle, máme výrobnu těhle a máme výrobnu těhle. Máme všecko hotovo, co teďka zbývá, dá to dohromady. To znamená, že uděláme tady někde místečko, řekl bych, že to můžeme udělat. Já to napojím sem. Ať tady máme možnost nějakého růstu, tady jsou baterky, když tak případně nuze. A ono je zase noc, jo. Ne, tak se zase vypne. I když teoreticky my neustále stavíme nové a nové solární panely, takže by to teoreticky mělo fungovat. Uděláme semafory, ne, uděláme si modulární zbroj, protože modulární zbroj dokáže to potom jako Iron Man vylepšovat a to mě upřímně řečeno baví. Takže zvolíme tady nakladače 2.
A potom bude ještě jeden pás. Počkej, ale já bych to měl udělat chytře, já bych to neměl udělat blbě. Dělo. Dělo, dělo, dělo. Máme teda hotovo, to znamená, že tady jenom musíme dotáhnout Caballos. A trošku ještě protáhneme ty granáty. A máme hotovo, protože v tenhle moment máme všechno, co jsme kdy potřebovali. Životní štěstí, lásku, všechno je to naprosto férové. A teďka já jim jenom řeknu, dělejte černé lahvičky a půjde. Problém bude, pokud budeme potřebovat zvýšit produkci u něčeho, co není tady. Tady je to udělané, takže se to půjde rozšiřovat. Tady by to technicky za to šlo taky, ale už tady budeme zasahovat do solárních panelů a udělat náboje novější by taky šlo, ale zase by to trošku potřebovalo. Pokud si tady myslíte, že tady mám vlnku a tak dále, jo, je to v pohodě. To se lehce opraví. Tady já to většinou dělám tak, že to nejdříve vytvořím a pak to učešu tak, aby to nějakým způsobem vypadalo hezky, aby to hlavně fungovalo. Tak, v ten moment máme ještě, koukám, že jedna záležitost tady je trošku problematická a to je tahle bedna, která má v sobě omezený pro 500 a už to začíná být trošku přehlcené, ale to nevadí. Jak to vypadá teda, vyrábíme lahvičky, je to všechno dobrý. Problém je v tom, že výroba tady tohohle bude nejspíš dost pomalá. To znamená, nevím, jestli uspokojíme nárokovost dvou, takže to bude možná muset zvětšit, ale vypadá to, že jedna továrna kolečka by to měla zvládnout. Problém je tady s tímhle, no. Že zase máme málo pásů, takže v tenhle moment to stojí, respektive nestojí, ale bude to velmi brzo stát, protože ono mu to krade na kolečka. Takže tady budu potřebovat spoustu železa, aby jsme tohle nějakým způsobem zvládli udělat krásně, ale dobrá zpráva je, že přímo tady, dámy a pánové, máme hotový produkt a to jsou černé lahvičky. Černé lahvičky, které se dělají, pokud se nepletu, dělají se po dvou a které my teďka můžeme snadno napojit na naše modré panely, no říkám snadno, jo, ono to asi taková snadna nebude to prokličkovat tady, ale de facto snadněji a máme hotovo. A to ještě bude srandy kopec, tak čekaj, co tady máme, fialové lahvičky, jo. A je to hotovo, dámy a pánové. Černé lahvičky putují na spodní panel. Počkej, ne, na spodní. Ne, beru zpět. Na spodní panelu jsou modré. Tady to zase nemusíme takhle komplikovat. Stačí, když půjdou teda na vrchní panel, na vrchní panelu jsou tyhle. A černé lahvičky teda přijedou a dostanou se dolů a v momentě, kdy budu teda potřebovat vyzkoumat laserovou věž, kterou máme třeba tady, aby jsme se dokázali lépe bránit, tak se nám to rozdělí a máme to zařízeno. Absolutně krásně a naprosto plynule. Samozřejmě teďka nic nefunguje, protože jsme zase vytvořili obrovskou spotřebu. Když se podíváme na statistiky, tak aktuálně tady máme spotřebu 700 plátů za minutu a spotřeba 720, což asi tušíte, že tady to asi úplně nehraje něco. Takže tady to budeme muset předělat a zároveň budeme muset předělat, hádám, pár těžiček, no ale to si necháme na jindy. Dámy a pánové, já vám moc krát děkuju, doufám, že se vám hra Factorio líbí stejně jako se líbí mě. Pevně v to doufám, protože tahle hra je naprosto fantastická. Pokud máte zájem o další videa z téhle hry, tak prosím vyjádřete názor, protože, jak říkám, budu moc rád natáčet dál, máme toho spoustu, co se dá ukázat a v tenhle moment se s váma rozloučím a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.